Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího trochu nečekaného videa. Zase je to tenhle streamovací setup, ale je to klasický video, protože tím nechci strávit tolik času. Je to video o tom, že Aeronet vydal zajímavou reakci na Kobeho aktivitu s Člověkem v tísni, o který jsem točil včera. A ten článek je tak super, že prostě na to nejde reagovat, no tak se na to zvládnu rychle. Znělka a jdeme na tom. Tak, tohle nechci, tohle chci. Tak, tady máme ten článek, já se na něj za chvilku přepnu, protože to není stream, tak tady není chat, takže mi samozřejmě pak můžete psát komentáře. Takže jdeme na to. Aeronet, já už občas jsem na ně koukal, takže jakoby trošku vím, jak to tam chodí a vypíchnu nějaký věci a bude to snad popr. První, co vás prostě vždycky zaujme, že mají jako brutálně dlouhý tenhle perex, bla bla bla, Člověk tísní na nejznámějšího českého youtubera, bla bla bla, Reuters, anonymně, bla. Proč neziskovka zneužívá mladého chlapce pro propagandu? Aeronet zahajuje projekt PMG, co to je? Tak. A to samé, co tady mají napsané, tak hnedka je ještě tady tučně, takže prostě, aby to prostě svítilo do popředí. Je dobrý, co se mi líbí, a jakoby tady budu trošku asi Aeronet obhajovat, uvidíme. Že prostě to, co je v tom textu, není zas tak jako zavádějící. To je klasická taktika, když chcete prostě nějakým způsobem manipulovat, tak je tam dobrý přehodit spoustu drobků, nějaký prostě faktů a pravdy, proč by ne, že jo. Takže to, co se tady píše, tak je vesměs jakoby korektní. Ty výtky, které tam má Aeronet, taky některý fakt sedějí. Ale pak to zaobalí tím, že neziskovka zneužila mladého chlapce pro propagandu. Jo. A tam to už obsahuje prostě z takových tvrzení, které jsou jako vadný, že to už je prostě to, kde musí být člověk na pozoru. Jo. Neziskovka zneužila, on to dělal prostě dobrovolně, zneužití je prostě, fakt se používá jinde. Mladého chlapce, to je prostě, Kobe není mladý chlapec, jo? Je to prostě už dospělý chlap, bych mohl říct, prostě, a má rozhodně svůj rozum a hodněkrát to ukázal. A ten projekt PMG, to je luxus, to je na konci. Tak, redakce Aeronetu je zavolena na tisíc e-mailů z České republiky o tom projektu. Pokud vás o tom zajímá víc, tak se na něj podívejte, nebo na to moje předchozí video, je trochu delší teda. Tak. Začneme tady od toho. Člověka v tísni totiž vyděsil průzkum z loňského jara na základních školách, kde se ukázalo, že téměř 30% učitelů považuje alternativní servis za důvěryhodné. A je tady odkaz na Twitter, na Newsroom, kde je i nějaký video s nějakým člověkem z člověka v tísni. Ale zase, jo, už je tady potřeba, a na to upozorňuje ten COVID taky, možná, jo, to je v tom druhém díle, který už jsem taky viděl, taky by to bylo na reakci, tam jsem k tomu měl taky spoustu výtek, jo, ale prostě tady je vyloženě jde o nějaký komentář jednoho člověka, jeho subjektivní, jakoby hodnocení toho, že Člověka v tísni vyděsil průzkum, jo. Opravdu je to vyděsilo, to někdy někdo řekl, ne, to je jenom prostě tady pan vedoucí kolotoče prostě vytváří nějakou linku o tom, že se neziskovky nějak vystrašili a jdou do protiútoku. Jo, ale že těch 30% učitelů na těchto školách za důvěryhodné považuje, to tam padlo. A taky tam padlo to, že se učitelé cítí nejistí v tom, jak mají tyhle ty věci vysvětlovat. Hele, zase to říkal člověk, který je součástí Člověka v tísni, takže kdo ví, kde je pravda, jo. Ale rozhodně nebudu dělat takovýhle deklarativní hodnocení, jako tady pan vedoucí kolotoče. Tak, a tak bylo potřeba zahájit masivní diskreditaci a dehonestaci alternativy. Zase, to je úplně tak dementní věta, úplně prostě nepravdivá. Jakoby, jak víš, že bylo potřeba zahájit masivní diskreditaci, jako to si prostě zase jenom domýšlí. A nejde vůbec o diskreditaci a dehonestaci, ale v těch videích od Kovyho jde prostě o to, že se tam dává nějaký teze, jak má člověk zpracovávat média a jsou tam dané nějaký příklady, jako třeba Aeronet. Ale není to prostě vložený útok proti ním, to je prostě stav, jak jsou ty média dneska vnímaný a z dobrých důvodů, na to se ještě podíváme. Kdo přišel na ránu jako první? No samozřejmě Aeronet. Asi zejména já, takzvaný šéfredaktor tohoto serveru, takže už toho dělá prostě skoro křižáckou výpravu na to, aby se nějakým způsobem bránil. Tak, Kovy mu vadí, že vystupuju a publikuju pod přezdívkou vedoucí kolotoče. A pak tady má hnedka protiargument. Jo, jo, Kovy tam říkal, že na Aeronetu je příklad, že tam není vidět, kdo ty články píše. Jo, že je dobrý vždycky u těch médií sledovat, kdo ten článek napsal, jaký novinář a jaký mediální dům, jaký zdroj.
a kritizoval tam Aeronet, že je vedoucí kolotoče, dělá si tam z něj srandu. A první protiargument, co nám pan vedoucí kolotoče dává, je to, že sám přitom Kovy na YouTube také vystupoval velmi dlouho anonymně, až později, kdy zahájil spolupráci s mainstreamovými médií včera, tak se jeho identita dostala na veřejnost. To za prvý. Klasický argumentační faul, kdy místo toho, aby se reagovalo na to fakta, který tam řekl Kovy, že vystupuje pod anonymem a že není jasná jeho identita, což je prostě ložená pravda, každý ať si z toho usoudí, co chce, tak místo toho, aby reagoval na to, tak útočí vlastně na osobu toho Kovyho. To je jedna věc, prostě to je klasická zavádějící taktika diskuzní. A druhá věc je, že lže v tom, že Kovyho identita byla neznámá. To vůbec není pravda, vůbec, nebo takhle. To, že si dal nějakou přezdívku, to je dost obvyklý, ale jeho identita nebyla nikdy skrývaná. Kdo chtěl, tak si ji dozvěděl. A navíc on tam vždycky vystupoval se svým obličejem. A to je prostě taková známka neanonymity a identity, že prostě tohle nemůže nikdo ani myslet vážně. Jo? Tak ať a pan vedoucí kolotoče, ať se dál takhle říká, ale ať ukáže svoji fotku a bude to jasný. Tak a spolu s tím se dostala prosince na veřejnost také informace o jeho alternativní sexuální orientaci, to znamená, že Kovy je gay. Kvůli čemu mu bylo vyhrožováno, možná právě to byl důvod, že vystupoval předtím anonymně. To je taková kravina. Jo. Tady on píše, že je jeho věc, jako má sexuální orientaci, ale prostě to tady musí vypíchnout, protože spousta čtenářů prostě bude protože to je hot i taky rysty alternativy, že jsou proti homosexuálům dost často, tak to tady prostě dá, aby vytvořil nějaký dojem o tom Kovim, ale on rozhodně za prvý nebyl anonymní a za druhý vůbec to jakoby netajil, prostě to neměl potřebu ventilovat a nějakým způsobem k tomu dospěl, protože jak člověk, co není ignorant, tak ví, že tak pro prostě homosexuální lidi je ten coming out dost jakoby velká výzva životní a je potřeba se k tomu dopracovat. Jo. Takže prostě tady jenom on dělá, hned v prvním odstavci dělá útok na Kovyho, na jeho sexuální orientaci. Jo. Tvrdí, že mu to nevadí, ale prostě to tam napíše, aby to tady takhle černý na bílým činilo a lidi si mohli o tom dělat svůj nějaký úsudek. Tak. Tady je odkaz, že si můžete pustit všechny díly, sami posoudit, o čem to je, super, souhlasím s tím. Chtěl bych ujistit, že ponožky v sandálech nenosím, to si tam Kovy z toho dělá srandu, protože to je pořád pro děcka. Rád bych jmenovitě reagoval na některé výhrady. Jo. A vybere se jenom ty, které se mu hodí a ty zásadní prostě vynechá. Jo. Na to se hnedka dostaneme. Dále prý je jasné, to jen opakuje, co tam je jasné, jaký majitelé jsou za standardníma médiama. V případě Aeronetu prý vlastnictví jasné není a to vadí. Stejně tak, to jenom opakuje, co tam zaznělo. Stejně tak prý se rozumí, velká média mají novináře, ty se podepisují po články, takže můžete poslat obrázek s kočičkou, podívat se, jaké jiné články napsali a zeptat se jich, jaké nosí ponožky. Takže on tady popsal nějaký výtky, který tam měl Kovy, to znamená, že není známý majitel, že není jasný jména těch novinářů, který se podepisují po články, a potom, že jim je může poslat obrázek s kočičkou a podívat se, jaké jiné články napsali. A on reaguje tím, že jenom vypíchne dvě věci z toho, co je kritizovaný a na to odpoví, že to je možný, přitom to jsou ty největší drobnosti, že mu dá poslat obrázek s kočičkou. Jo. Takže u mě je snadné zjistit, jaké jsem napsal další články, stačí kliknout sem a vidíte tam jeho články a že je mu možné poslat obrázek s kočičkou přes kontaktní formulář. To jsou ty nejmenší výtky, které tam Kovy k tomu měl, jo. Ale zase, sorry, zase teda, pardon, musím se rozhodně zastat toho, že opravdu je možný se podívat na to, jaký články ten vedoucí kolotoče píše. A když dlouhodobě sledujete ten Aeronet, tak si můžete udělat jasný obrázek o tom, jakým stylem ty informace prezentuje a na základě si toho udělat názor. Proto není problém pro mě nebo pro další lidi, kteří jako mainstreamovým médium důvěřují nebo používají všechny zdroje veškerý, tak prostě vědějí přesně, co tady očekávat. Jo? A to je něco, co jsem říkal v tom videu, že se dá říct, že nezáleží třeba úplně tolik na té identitě toho novináře nebo toho, kdo prezentuje tu informaci, ale dá se čerpat jakoby nějaká důvěryhodnost a jakoby kontext toho, jaký další články píše, takže jako v tom nemám problém. Tak, nicméně největším šokem bylo doporučení dětem a mládeži, že mají věřit agenturám jako ČTK, AFP, AP a Reuters. Tedy agenturám Velké trojky a ČTK, tady poprvé slyším Velká trojka, že jsou ty agentury. Stejně tak, když se trochu otírám o tuhle alternativní scénu, tak se dozvídám různý tyhle ty jako nálepky na různé jako sféry našeho mainstreamového života. Ale tady chci říct, že vlastně to místo s těma
s těma tiskovými agenturama, tak to jsem v tom minulém videu taky, jakoby se jsem tam trochu zasek, protože prostě to bylo hodně zkratkovitý a přesně takhle na mě ty agentury taky působí, jak tady dál popisuje vedoucí kolotoče. Že, a tohle je bod, kde se ztotožňuji takřka na 100%. Jo. Pan Kovář alias Kovy si neuvědomuje, že se dopustil dezinformace, překrucení faktů. Protože tyhle agentury totiž své články nepodepisují vůbec žádným jménem novinářů, ani zkratkami, dokonce ani pseudonymy, uvádí pouze název své agentury pod články. Neřekl bych úplně, že se Kovy dopustil dezinformace a překrucení faktů, on to tam jakoby neřekl. On spíš prostě to je podle mě rys toho, že ty videa vznikly dost narychlo, je to i vidět z toho, jak to je zpracovaný, že to je šitý horkou jehlou. A prostě si to nedomysleli, sice jako by v rozhovoru tvrdil, že psali scénář několik dní, týdnů a tohle jako by vypustili, to je prostě fail na jejich straně a neměli těma agenturama vůbec, buď neměli s nimi argumentovat, anebo je tam měli přesně takhle říct, hele máme tady agentury a proč jim teda důvěřujeme, oni se takhle nepodepisují. A jako by to, že se ten novinář podepíše, dal jako první věc v tom prvním videu, to znamená, na první místo se dávají většinou ty důležité věci. Jo. Takže tady si pak jakoby nadělal do vlastního hnízda, abych nebyl úplně sprostej. Tak, to znamená, že velké agentury používají takzvaný self-trust status a musí se jim prostě věřit. A ten příklad, kterým kritizuje, je to, že ty agentury Reuters publikoval informace o zbraních hromadného ničení v Iráku v roce 2002, což vedlo pak k válce a tam všichni už teď asi víme, že ty fotky, které vznikly, že byly falešní, taky jsem se toho dotkl v jednom videu o Huawei a tak. Takže opravdu jakoby tohle je hold dobrý příklad o tom, že není radno těm tiskovkám taky důvěřovat absolutně, zvlášť když se nepodepisují. Co mě tady ale pobavilo, tak tyto informace šířily do světa právě agentury Reuters, AP a AFP. To by bylo dobré mít ty jejich konkrétní články, abych tomu jako plně věřil. Nemám. Ale co mě pobavilo, byla to právě alternativa, která už tehdy varovala, že se jedná o hoax, že žádné zbraně hromadného ničení v Iráku nejsou. Tak, tady bych rád požádal kohokoliv, já to zatím nehledal, můžu se ještě tak podívat, kdo mi najde odkaz historicky o tom, že alternativa už tehdy upozorňovala, že se jedná o hoax. Co se týče hoaxů a těchto vyvracení těch falešných zpráv, tak to je fakt docela novodobá věc, jo? V roce 2002, kdy ten internet byl ještě v nějaký svý jakoby ranější fázi, tak prostě podle mě tahle sféra jakoby vůbec neexistovala. A nevěřím tomuhle tvrzení, že alternativa, tak jak si ji představujeme dnes, na tohle upozorňovala. Takže tady si Aeronet, vedoucí kolotoče, dělá nějakou zásluhu na něčem, co podle mě není pravda. Jo. Takže, sorry, tohle ti nežeru. Dududu. Že si vyrábí svoji vlastní zpravodajskou realitu. To už je prostě klasický narrativ. To už jsme u konce. Takže jo, kritika těch agentur, to sedí. Redakce Aeronews se proto rozhodla, že bude propagovat a šířit nový projekt, takzvaný Pravá mediální gramotnost. Cílem projektu je poskytnout široké veřejnosti jednoduchý nástroj a klíč k tomu, aby dokázala sama vyhodnocovat informace. Kovyho sadu otázek, kdo co, komu a jak a proč považuji za zavádějící a zmatečné, protože dnešní informační válka se těmito pravidly neřídí a člověku neposkytuje pořádnou nebo žádnou jistotu. Chci to vzít rychle, ale je škoda prostě tohle neprojít. Jo. Pravá mediální gramotnost. Informace není určená ke konzumaci, musí se s ní pracovat. S tím prostě je dobrý imperativ, s tímhletím bych souhlasil. Jo. Ale hnedka tady ve druhé větě vlastně už vkládá nějaký příběh. Když propukne konflikt na Ukrajině, nejde jen o Ukrajinu, je to v něčím zájmu onu krizi vyvolat. Jo? Takže tady vytváří zase ten alternativní narrativ, který není nutně nepravdivý. Jo? Že je to v něčím zájmu a že tu krizi chtěl někdo vyvolat. Jo? Úplně upírá autenticitu nějakého pohybu ze spoda nebo jakoukoliv komplexitu jevu, jo? Ale dělá z toho zase ten černobílej pohled. Takže do vysvětlení toho imperativu už prostě zase manipuluje. Jo? Já netvrdím, že nemanipulují třeba všechny strany, že propaganda se nehraje na všech úrovních, ale je dobrý, když už jakoby dělám nějakou takovouhle aktivitu, ať už to dělá Kovy nebo vedoucí kolotoče, kde chci mluvit o tom, jak pracovat s médiama a když se v rámci toho popisu dopouštím prostě takových zavádějících prostě vyjádření a manipulací a argumentačních prostě faulů, tak to prostě padá na hubu, taky podle mě. Učitelé na školách musí být schopni dětem vysvětlit, že když někdo nasunuje tanky NATO do Pobaltí, že s tím nemusí nutně sledovat bezpečnost ČR, ale zavlečení ČR do válečného konfliktu z blízké době.
Jasně, já chápu, že tohle je ten jako alternativní narrativ o tom, že NATO vlastně schválně provokuje Rusko a to se jenom brání a tohle to o tom tohle video není. Ale prostě zase je to jenom jeden z těch výkladů a je to ten alternativní výklad. Jo, takže prostě v tuhle chvíli už celý tenhle projekt je nutný brát prostě spíš jako recesi a jenom prostě zase takový alternativní výkřik do tmy. Vůbec to nejde brát seriózně. Jo. Další věc. Nezajímejte se o pošťáka, jméno pošťáka, zajímejte se o zprávu, kterou vám přinesl. Tohle jsem třeba já v tom minulém videu taky řešil, že existuje argument, že nezáleží na tom, kdo tu informaci podává, ale co je ta informace je, jaký to je fakt, že to je ta pravda a jedno, kdo vám ji říká. Tady už to taky zaznělo. Takže on to tady vytahuje taky. A pokud si domů necháte poslat balíčky, funguje to na bázi vlastní zkušenosti nikoliv na méně poštovního doručovatele. Tak. Nechci to celý číst, ale tady prostě je zase úplně klasický argumentační faul, protože tady dá, nebo prostě je to faul, protože on dává nějaký přirovnání k tomu, že pošťák nese nějaký balík. Ale to je prostě špatný přirovnání, protože když si to vezmeme do světa těch médií, že já se mně dostává nějaká zpráva, tak ten pošťák je spíš ta platforma, přes kterou tu zprávu ke mně jde, to znamená sociální síť, anebo papír, na kterým je ta zpráva napsaná. To je ten pošťák. A mě zajímá samozřejmě obsah balíčku. A když s ním mám problém, tak mě zajímá, kdo ten obsah vyrobil, to znamená tvůrce toho předmětu, co jsem si objednal, a to je zase ten autor, to je nějaký novinář, anebo je to nějaký mediální dům, takže nezajímejte se o jméno pošťáka, je prostě dementní imperativ, který tady vůbec nehraje roli, protože to srovnání je celý špatně. Tak, čtenář musí článek přečíst, zasadit se do širšího rámce a ty tady rozvádí celou tu metaforu pošťáka celý špatně. Tak, novinář nikdy nepůjde proti svému chlebodárci, klasický, koho chleba jíš, toho píseň zpívej, zase je to častý argument pro to, že novináři nemůžou být prostě nezávislí. Tak. Jak to, že alternativní servery nezanikají, protože prostě je strašně levný psát vymyšlený články, že jo? Ne vymyšlený, ale prostě je to přejímání. Prostě není to zas tak pracný dělat, zvlášť když se tomu věnuje jeden člověk třeba naplno. A je třeba trošku na tajněčku placený z nějakých ruských zdrojů, jak třeba Respekt napsal reportáž o celém Aeronetu, když hledali vedoucího kolotoče. Takže tam našli pak nějaký stopy prostě k nějakým bílým koním, který byly financovaný prostě z nějakých jakoby východních zdrojů. Věřte si tomu nebo nevěřte, ale pro mě to je docela pěkný příběh z té druhé strany propagandy, o tom se tady jako nepíše. A píše o tom, že ty média, že jsou ztrátový. To je něco, co jsem v tom minulém videu taky zmiňoval, kde to Kově říkal, že média jsou dobrý biznis, čemu jsem se trochu vysmál, jo. Protože média nejsou zas tak dobrý biznis a jsou často ve ztrátě. Takže on tady ale píše, že jsou všichni jsou ztrátová a že do toho oligarchové cpou peníze. A proč? Protože to je skvělá investice. Oligarchové používají novináře mainstreamu jako své psy proti svým obchodním a hlavně politickým oponentům. To už je zase jenom nějaký alternativní příběh. Jo. Protože úplně jednoduše se dá říct, že ty média jsou dobrý na to, že se s nimi dá budovat nějaký vliv. A nebo to, co udělal Babiš, že vlastně tím, že vlastní to médium, tak generuje, i kdyby do toho nezasahoval, tak generuje jakousi prostě autocenzuru nebo prostě diskredituje ty vlastní novináře v tom, že kdyby kdykoliv oni kritizovali Babiše nebo psali o těch tématech, tak už mají prostě nějakou nálepku a nějakým způsobem si je prostě drží jakoby u sebe a koncentruje nějakou moc. Jo. U toho Babiše ještě, když tam dosadil si spřátelného šéfredaktora a má to takový ty rysy toho, že tam ty manipulace probíhaly, jak se říká, tak to je prostě zase to špatně. Jo. Ale že by nutně tohle dělali všichni a že by ty novináři všichni psali podle těch cílů těch svých oligarchů, to je prostě, pro mě to je naprosto, nebo naprosto, je to smyšlenina a důvěřuju tomu, že se dokážou být za prvý tak jakoby aspoň trošku osvícený oligarchové, který nechají těm médiím volnost a zároveň novináři, který prostě by se takhle nikdy neohli a dobrý příklad je v tom Respektu, který prostě ztrátový není, jo, protože zřejmě dělá důvěryhodnou novinařinu pro spoustu lidí, kteří se ho předplácejí a ty předplatitelé jim rostou podle toho, co říkají. Takže oni vůbec nemusí jít nikomu na ruku. Takže tohle jakoby, že nemůžou být nezávislí novináři, tak to neplatí prostě vždycky. Je to složitý, komplexnější problém. Tak, úlohou pravého zpravodajství je učit lidi skládat informace do obrazu. Alternativa se nesnaží přesvědčit o nějakém konceptu, ale pomocí mu poskládat informace do komplexního obrazu. Tak, úlohou pravého zpravodajství je učit lidi skládat informace do obrazu. Tohle je prostě klasický styl, jak fungují ty alternativní média, alternativní svět, že existuje nějaký jakoby mít
mýtus tomu řeknu nějaký příběh o tom, ten alternativní výklad světa. Je to mozaika, do kterých, když zapadají tyhle ty informace, tak to jsou jednotlivé dílky té mozaiky. Ta mozaika můžu dát klidně s velkým M, protože ta alternativní scéna pak jí takhle jakoby to používá. A tohle je přesně jakoby ten narrativ, abyste si udělali komplexní obraz. To je ten rys dnešní doby, že je takřka nemožný pro jednotlivce, aby vlastně postihnul ve své hlavě informace o celém globálním dění, o všech komplexních jevech, které se v tom světě dějou, a dokázal se v tom nějak vyznat. Takže typicky buď lidi na to rezignují, anebo se uchýlí k nějakým zjednodušeným obrazům, k různým scénářům zjednodušujícím černobílým, který prostě takhle na papíře fungují dobře, ale v reálu, v detailech se prostě začnou rozpadat, jakmile do nich začnete reálně šťourat. A tohle je to, co dělá to právě zpravodajství. Za mě je to prostě bullshit, nebo je to prostě to, jak se můžete alternativně dívat na svět, když rezignujete na jakýkoliv aspoň trošku kritický myšlení. Tak další imperativ o tom, že se mažou příspěvky na sociálních sítích, dokud začne psát příliš otevřeně, dočká se na sociálních sítích blokací, free maily, že prostě filtrují e-maily. Částečně má pravdu, že se věci mažou, ale neznamená to zase tenhle ten příběh, že se tím zakrývá vlastně pravda, buď že jde překrýt propagandou, ale že dojde k umlčování. Co se spíš na sociálních sítích píše, tak to jsou nějaký vyloženě. Samozřejmě jsou situace, kdy prostě ty sociální sítě prostě někoho shodili ze své platformy, jako třeba Infowars a podobně, kde prostě je to kontroverzní, ale obecně se mažou spíš jenom ty trestní věci a ty prostě nejhorší věci. Jo, když píšete otevřeně fakticky a nepíšete prostě lži a hoaxi, tak vás nikdo nemaže. Jo. Když to nejsou nějaký útoční nenávistní příspěvky, tohle je zase jenom nějaký příběh, který se vypráví na Aeronetu a asi někde jinde, že k tomu se dochází, ale zase ty reální případy to neukazují. A to samé se týká i filtrování těch mailů. Zase je to něco, co se dít může. Na druhou stranu máme tady ten velký problém s dezinformacemi, to, že se šíří e-maily mezi seniorama a důchodcema a tam to viditelně funguje, takže ty filtrace nejsou zase tak dokonalý. Ale je pravda, že mě nějaký odkazy na ty věci nechodí, nevím, jestli mi někdo neposílá, jestli se filtrují. Tohle pokud a děje se nějak, tak by to mělo být transparentní. Já vím, že se o tom nějak psalo, ale víc jsem do toho nehloubal. Jo. A každopádně tady mě vadí to, že vlastně naznačuje, že se maže vlastně pravda, jo, když je někdo příliš otevřený, dočká se blokací. Ne, ty blokace jsou na základě jiných prostě důvodů. Tak, pravda zabíjí, imperativ číslo 6, poslední. Kdokoliv v dnešní době začne psát o architektech globalizace, o světovém sionismu, vystavuje se fyzické likvidaci sebe i celou vlastní rodinu. Plán sionistů na ukotvení celosvětové vlády je založen na globalizaci. Mnoho alternativ 7 má strach zacházet tak daleko, protože mají strach. Jo. Takže imperativ číslo 6 je úplně klasická jako matka všech konspirací o sionistech a o židovských architektech globalizace, který a světovém řádu a tak. To už je prostě jenom vtip, to už k tomu se nedá nic říct. Ach jo. Těchto 6 hlavních imperativů by vám mělo na pomoci na školách, pokud jste učitelé, abyste dětem vysvětlili, že když se budou řídit těmto imperativy, nikdo je v životě neoklame a nepodvede, protože budou vždy o krok napřed před tím, kdo se hloupě zajímají o naprosto nevýznamné nic, nevypovídající věci typu kdo, kde, jak, s kým a proč. Jedině a pouze pravá mediální gramotnost vám zaručí. Šiřte prosím tento článek na sociálních sítích, i v e-mailech, projekt PMG sdílejte hlavně s učiteli na základních a středních školách. To je prostě výsměch. Jo. Kdybych to měl brát jako nějakou recesi, tak to funguje dobře, jo. Ale prostě takhle v celku je to prostě fakt jako k smíchu. Jo. Až mě to úplně vyčerpalo. Chtěl jsem to mít krátký a zase je to viditelně dlouhý, jak nahrávám dlouho 24 minut, no, tak je to kratší než ten stream. Jo, na konci mě to vyčerpalo, musel jsem tam dát, myslím, jeden střih, protože mě to trochu rozhodilo. No to je jedno, jo. Takže strašně se mi líbí to, že na to Aeronet takovýmhle způsobem reaguje a vlastně začíná vytvářet nějaký příběh zatím a dělá reklamu i tomu Coveymu projektu, jo. Protože když aspoň někdo trochu soudnej člověk se podívá na to, co říká Covey, tak třeba ho to trošku jakoby posune dál od těch úplně zavádějících zdrojů, nebo aspoň mu to rozšíří obzory, aby sledoval víc věcí, jo.
i když to, co ten kovy jako udělal a ty videa, tak prostě já jsem dělal reakci na tu první, dneska jsem viděl to druhý a to bylo dost jako špatný, no. Já nevím, jestli natočím reakci na všechno, když tak mi napište do komentářů, jestli o to máte zájem, protože ten druhý díl byl vlastně z mého pohledu ještě horší než ten první. A když v tom člověk chce vidět nějakou propagandu, tak ji tam prostě krásně uvidí. Já ji tam vidím taky, když si nemyslím, že to propaganda je, jen vím, jak vypadají, když jsou prostě blbě nebo moc rychle a na sílu udělaný nějaký projekty, které vyžadují třeba trochu pečlivosti a uzrání a takovéhle věci. Takže jo, pokud vám moje takováhle live a analýze článku s Aeronetu líbila, tak hoďte like, napište mi komentář, co si k tomu myslíte. Rád bych to zaměřil právě na to, že i když tady vedoucí kolotoče se snaží to dostat na pravou míru, tak vlastně zase to překlápí do druhého extrému a zase tam taky manipuluje a vytváří zase jen ten alternativní konspirační rámec, který prostě není neutrální, je to brutálně tendenční a vůbec neumí protiargumentovat prostě a argumentuje nesmyslem a tak. Takže jo, to už je fakt všechno. Díky za dokoukání a uvidíme se mi u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Tak, čau. Tak, znělku nakonec nedávám, to dělám u streamu, tak se můžete podívat na můj outro obrázek, podívat se na nějaké moje další videa. Vždycky tady dávám playlist, který se hodí vlastně k tomu tématu, který dělám, a nějaký video, co vám doporučí YouTube. Tak, čus.